nádrži Hrachulsky v západních Čechách, v Plzeňském kraji, a cvičíme tady záchranu osob z vody, z Hrachulské přehrady. Účastí se tady letající personálu, 5 kapitánů vrtulníků, 8 záchranářů plus složky integrovaného záchranného systému, což je hasičský záchranný sbor a policie České republiky, která nám zabezpečuje záchranu z vodní hladiny. Co se týče specifika záchrany z vodní hladiny, je to jeden z nejsložitějších úkolů, protože pilot se nemá čeho chytnout, není tam žádná vizuální reference, žádný body pevný, jako je v terénu, v normálním terénu, je to hodně náročný lítání.